Takže já bych chtěl přivítat diváky Severu Požáry. Dneska jsme tady u nás v Tachově, se pustili do disciplíny TFA. Dělali jsme to opotovní pohár pana starosty města. Stělo se nám tady 30 soutěžících, což je na první pohár, si myslím, krásná účast. Naše disciplíny se skládají z roztáhnutí 22x40 metrů hadic B. Pak nám závodník nabíhá na hammerbox, kde má juniorská kategorie 40 úderů, kategorie dospělých 60 úderů. Pak máme bariéru. Po překonání bariéry máme přenášení plných bomb, které obsahují váhu 2x20 kg. Potom nám závodník přebíhá k disciplíně přenos zraněného při otočce. Pak po otočce nám vybíhá do kopce, kde máme převýšení nějakých 15 metrů a cílovou čáru. Bezvadný, skvělý, pěkný. Ten běh, to bylo šílený. Hej, úplně odešly nohy.